Ve čtvrtek 19. října přijalo vedení města Chebu v čele se starostou inženýrem Václavem Jaklem v obřadní síni radnice členy chebské pobočky Konfederace politických vězňů. Starosta poděkoval přítomným za jejich statečný postoj v době komunistické diktatury. Je mi ctí, že se dnes mohu setkat s vámi, členy Konfederace politických vězňů, kteří svým statečným a neohroženým postojem v období totality přispěli k jejímu zpochybnění, rozrušení a tím i nakonec k jejímu odstranění. Po roce 1948 se tehdejší totalitní režim ve snaze upevnit svou moc snažil zlikvidovat či umlčet každého, kdo s ním nesouhlasil, kdo měl jiný názor, či se mu jakkoliv postavil. Většina nás byli mladí chlapci 18-19 let, většina studentů, kteří se postavili na tu správnou stranu, a to chceme poděkovat právě městskému zastupitelstvu, že uznalo, že jsme stali na správné straně už tenkrát, když jsme dneska relativně staří. Většina z přítomných členů konfederace byla na přelomu 40. a 50. let odsouzena za spáchání trestných činů velezrady a špionáže. Takto totiž komunistická diktatura hodnotila jakýkoliv projev nesouhlasu a odlišného názoru. Poté následovalo mnohaleté věznění nebo pobyty v pracovních táborech. Takže i tady v Chebu, tak jako na celém území našeho státu, byli lidé stateční, kteří považovali, že svoboda a demokracie v této zemi, když byla potlačena, že musí znovu být probuzena k životu. Město Cheb proto na základě rozhodnutí zastupitelstva alespoň takto symbolicky ocenilo 14 bývalých politických vězňů, kteří ve městě žili či žijí. Všem oceněným předal starosta pamětní list a drobný věcný dár. S žádostí o příspěvek ve výši přibližně 18 milionů korun se na radnici obrátila Sokolovská nemocnice. Peníze chce použít na přístrojové dovybavení. Řada zdejších přístrojů totiž pochází ještě ze 70. let a dnes jsou již značně zastaralé. Podle vedení radnice má město zájem, aby nemocnice dobře fungovala a vybavení bylo na odpovídající úrovni, ale požadovaná částka neodpovídá jeho možnostem. Navíc zastupitelstvo bude moci o finanční podpoře jednat teprve tehdy, až vláda schválí rozpočet a Sokolov bude mít jasno o příjmech na příští rok. Pořád vycházíme z toho, že to je státní nemocnice. A jestliže na jedné straně přichází signály, že třeba na financování škol by ten normativ mohl být poloviční, tak těžko teď můžeme činit nějaké závazky. V minulosti již město nemocnici několik příspěvků na nákup přístrojů poskytlo. Rovněž další pomoci se nebrání, ale částka musí odpovídat možnostem města. A pak na té formě, protože je možné třeba přistoupit i na půjčku za výhodnějších podmínek, než by dala banka a tak dále. Město chce nemocnici pomoci také jinými formami než pouze finančně. V plánu je rozšíření počtu parkovacích míst, kterých je v okolí nemocnice akutní nedostatek, či úprava parku mezi tímto zdravotnickým zařízením a rozhlednou na Hardu. Mezinárodní asociace Samaritánů, která kromě jiných aktivit provozuje penziony pro starší lidi po celé Evropě, se bude podílet na stavbě domů pro seniory ve Františkových Lázních. Při nedávné návštěvě bremské delegace na Chebsku zástupce německých Samaritánů přislíbil, že se pokusí na výstavbu domu získat peníze z Česko-německého fondu budoucnosti. Předpokladem je ale to, že realizaci projektu budou zajišťovat dvě veřejně prospěšné společnosti, každá z jedné strany hranice. Za německou stranu to bude právě asociace Samaritánů a za českou nejspíše chebská nadace Evropské Comenium. Právě tento dualismus je nutnou podmínkou pro to, abychom peníze z fondu mohli získat. Ve františko-lázeňském domě pro seniory by mělo najít důstojné prostředí asi 40 občanů v pokročilém věku ze samotného města, ale nejspíše i ze sousedního Německa. Tento dům nechceme pojmout jako klasický dům s pečovatelskou službou ani jako klasický domov důchodců, ale chceme, aby to bylo něco mezi tím, aby lidé, kteří ve Františkových Lázních léta žili, nemuseli jsme stěhovat potom, když už nebudou schopni se sami o sebe postarat někam do Házlova nebo do Hranic nebo do Chebu, ale aby mohli prostě klidný stáří strávit tady u nás mezi námi. Město Františkovy Lázně usiluje o zřízení domova pro seniory již od roku 1992. Díky pomoci německých Samaritánů, kteří ve své zemi provozují 70 podobných zařízení z 8000 lůžek, by se v dohledné době mohlo podařit sehnat potřebné finance. I hned poté se začne se stavbou. Město má totiž již připraveno vhodný volný pozemek v blízkosti nových rodinných domků za Anglickou ulicí.
Prioritou při úpravách románského Chebského hradu, nejstarší a tedy i nejcennější památky ve městě, bude zajištění dlouhodobé konzervace zdiva paláce. To je nejpodstatnější závěr mezinárodní konference Chebský hrad 2000, které se zúčastnilo 16 odborníků z Čech, Německa, Anglie a Itálie. Určitě bychom se neměli vrátit do doby té pozdně gotické, to znamená s tím hrazděným patrem a s vysokou střechou na věži a podobně. Prostředkem k zakonzervování zdiva Štaufského paláce pocházejícího z 12. století má být jeho zastřešení pomocí šindelové sedlové střechy. Palác má být rovněž instalováním dřevěné podlahy rozdělené na dvě patra, v níž by v budoucnu měly vzniknout výstavní a společenské prostory. Odborníci se dále shodli na tom, že by hradní černá věž měla být zbavena romantických nástaveb z konce 19. století a ponechána bez zastřešení jen s rovnou korunou. Není důvod držet takovou tu romantickou siluetu hradu, která vlastně byla vytvořena až koncem 19. století, když se tenkrát město Cheb rozhodlo, že ten hrad zachrání před úplnou zkázou. Vzácnou hradní kapli odborníci navrhují ponechat bez omítky a vnější pláž konzervovat spárováním kamenů. Uvnitř kaple by měly být zrestaurovány původní omítky a gotická keramická podlaha. Přes řadu navrhovaných úprav by typická vnější silueta hradu, který ročně navštíví asi 50 000 turistů, měla zůstat zachována. Právě v těchto dnech probíhá v Chebské galerii u kamene výstava nazvaná Česká architektura 1989 až 1999 očima kritiků. Tato výstava má putovní charakter a kromě řady českých měst navštíví v příštím roce také například New York, Madrid či Vídeň. Expozice vznikla z iniciativy odborného časopisu Architekt, který oslovil 11 předních českých teoretiků a kritiků. Každý z nich vybral několik z jeho pohledu povedených staveb vzniklých za posledních 10 let. Je vidět, že tady nepřevládá jeden úzus nebo jedno dogma v architektonické tvorbě. Je to pestrý i typologicky, je vidět, že ta snaha dělat věci kultivovaný se týká jak detailů, jak interiéru, jak občanské stavby, jak bydlení, tak administrativních staveb a urbanismu. Všechny ty věci jsou tady zastoupeny. Prezentována je zde i celá řada zdařilých rekonstrukcí, v nich čeští stavaři již tradičně vynikají. Výstava tedy představuje jakýsi dobový pohled na posledních 10 let v české architektuře. Přesto bych řekl, že se nejedná o výběr toho nejlepšího, jedná se o výběr toho, co našim kritikům a odborné veřejnosti padlo do oka. Tuto bezpochyby zajímavou výstavu si můžete v galerii u kamene prohlédnout až do 22. listopadu letošního roku. V sobotu 14. října uspořádalo sdružení stavebních firm Chebska nazvané Chefis v rekreačním zařízení v Sorkově oslavu Dne stavbařů. Pod sdružení Chefis spadá 24 stavebních společností z Chebska, které zaměstnávají přibližně 1000 pracovníků a jejichž roční obrat již přesahuje 1 miliardu korun. Po několika hubenějších letech totiž v poslední době dochází na Chebsku k oživení stavební výroby. Dochází zcela určitě k oživení, jsou tady první takové vlaštovky jako výstavba nebo příprava průmyslového parku, průmyslové zóny, kde se samozřejmě očekává tím vytvořením této zóny i vznik možnosti příchodu nových investorů, no a tím samozřejmě i nějaké možnosti stavebních činností pro naše stavební firmy. Součástí akce byla také výstava prací žáků integrované školy a střední odborné školy. Naším cílem je zabezpečovat kvalifikovanou a komplexní přípravu pro práci v oboru stavebních firem a velký důraz přitom klademe právě na vytváření praktických dovedností. A proto si myslím, že spolupráce se stavebními firmami Chefis, které představují asi takovou špičku u nás v oblasti, je pro nás velice důležitá. Nejlepší výrobky či projekty studentů obou chebských škol byly oceněny hodnotnými dárky, které předal předseda sdružení Chefis inženýr Petr Vorel. S pestřením oslavy Dne stavbařů byla také ukázka tradiční české zabíjačky. A protože integrovaná škola vychovává kromě zedníků, pokrývačů či klempířů také budoucí řezníky, mohli zde její žáci v praxi ukázat, co všechno se již v lavicích naučili. A dneska se tady podílíme i na organizaci, protože tu máme i naše žáky řezníky, takže jsme tu zorganizovali zabíjačku. Děláme tady prodej toho občerstvení, co tady je, a děláme organizátory těch soutěží sportovních s našimi učiteli. Takže jsme tu zapojeni velmi hojně, tak jako vždycky spolupracujeme s Chefisem. Pro sportovně založené stavaře bylo připraveno několik soutěží.
Zájemci si mohli vybrat mezi nohejbalem, stolním tenisem a vrhem polenem. Většina sportovců byli ryzí amatéři a proto výsledky nebyly tím nejdůležitějším. Na prvním místě tentokrát totiž stála dobrá zábava. Sportovní klub Lokomotiva Cheb v současné době spravuje rozsáhlý areál čítající halu a fotbalový stadion. Sportoviště získala v roce 2002 bezúplatně od státu. Od města Cheb pak přišla do klubu v roce 2008 půjčka ve výši 8 milionů korun, která byla čerpána postupně na opravy. Tak to byla taková dohoda, protože Lokomotiva nemá prostředky na udržování nejenom stadionu, ale všech těch sportovišť. A protože je tady zákon a měli 10 let břemeno, tak jsme se dohodli, že jim dáme půjčku, udělali jsme smlouvu, ve které stojí, že buď nám vrátí peníze, anebo přejde majetek potom na město. Další postup podle vedení města by měl následovat v převzetí celého areálu do péče města a klub by si pronajímal sportoviště od něj. Úvahy o zrušení areálu a zřízení stavebních parcel jsou podle vedení města bezpředmětné. Ale dá se to ošetřit územním plánem, že toto území je výhradně pro sportovní činnost a pak už tady není žádná obava. Případné investice do areálu Lokomotivy by se podle dřívějších odhadů ještě vyšplhaly do desítek milionů. Tak ten majetek je minusový, samozřejmě, protože když ho převezme město, tak to jsou další peníze do správy tohoto majetku. Takže v podstatě bylo vykalkulováno tak, že to bude asi hodnota 7 milionů korun. Město by chtělo v první řadě vylepšit špatné zázemí stadionu. Předělat kabiny, udělat tam samozřejmě nový plyn, tak aby se dalo sprchovat a dalo převlíkat. Teď jsou to prostory absolutně nevyhovující. Kromě fotbalového stadionu je v areálu velká sportovní hala na míčové sporty, do které bylo v posledních letech poměrně silně investováno. Město má na pozemky i budovy zřízeno zástavní právo ve svůj prospěch. Překvapení veřejnosti nedávno způsobil fakt, že Sokolovská městská policie navýšila počet svých členů o 7. Zastupitelstvo města toto rozšíření schválilo na svém vůbec posledním zasedání v tomto volebním období. A tentokrát ne o strážníky, jedná se o lidi, kteří jsou evidováni na úřadu práce a měli by uklízet město. Předpokládáme, že v tomto měsíci tyto pracovníci budou nabráni. A současně s využíváním alternativních trestů a dalších lidí z úřadu práce chceme tyto používat k čištění města, což zatím u technických služeb příliš nefungovalo. Město se dohodlo na spolupráci s městskou policií. Ta by měla práci organizovat a dohlížet na ní. Tato pracovní skupina bude odesílána na vnitrobloky, na okolí bytových domů, aby tam uklízeli a dělali pořádek. Město čeká, zda bude o službu zájem. Náklady jsou jen na pomůcky, jako jsou pytle nebo rukavice. Mzdu platí v plné výši úřad práce. Náplní práce bude sbírat hrubé nečistoty jako PET lahve a papíry. Na oficiálních stránkách města bude banner Čisté město, protože tenhle projekt vlastně primárně bude řešit odbor rozvoje města, kde občan vyplní příslušný formulář a odešle k nám a na odbor rozvoje města a my si ho zařadíme do pořadníku a podle času a podle počtu lidí budeme posílat potom, aby provedli ten patřičný úklid. V zimních měsících budou pracovníci odklízet sníh, zvláště v místech, kde se pohybují starší občané. Průmyslovému parku Cheb se daří. Ekonomové se dokonce shodují, že z průmyslových zón zřizovaných městy v našem kraji dosáhl v uplynulých 4 letech jako jediný očekávaného úspěchu. Další rozšíření je plánováno na příští rok. Po rozšíření průmyslového parku o dalších zhruba 25 hektarů bude moci město investorům nabídnout nové zasíťované plochy. K zahájení výstavby by mohlo dojít do letních prázdnin. Odhad investic na druhou etapu parku původně dosáhl výše 95 milionů korun. Rozpočty jsou však nyní přepracovány s cílem snížit náklady o zhruba 20 milionů. Ve městě dosud panuje shoda, že rozšíření parku je dobře načasované, když hospodářská krize začíná odeznívat a zájem investorů o připravené pozemky opět zesílí. V areálu, kde působí 9 společností, dnes pracuje 660 zaměstnanců. Nejvíce jich má výrobce plastových hraček Playmobil.cz, který dokonce připravuje výstavbu další haly.